Ahoj, já jsem Maki a vítám vás další Robloxy s Vanou. Čus. A lidi, máme tady po hodně dlouhý době paintball a teďka jsme si ho zahráli asi 6-minutovou hru a říkám si, doha je, řekla bych jiný slovo, jo. Ale máme tady bridge, který je úplně novej, 2021, je to hrozný, to se mi moc nelíbí a navíc nemůžu střílet. Ale mám tady nějakou úplně novou mapu, kterou jsem taky musela spawnout. Já taky si říkám, proč to sakra nejde. Očividně se asi paintball seknul, nebo nevím. Ok, tohle je stará mapa, ale řekla bych, že možná třeba bude taky poupravená. Nevím, možná ne, možná mylně. Ale co musím uznat? Lidi, já se neumím ani strefit. V minulý hře Vešek měl už přes 30 kg a já 11? Já nevím, asi jako očividně... Paintball už není moje silná stránka, navíc, že jo, fakt to hrajem po době. Jinak nechci říkat, nikdo tady má nějakou zbraň, která dává elektrický šoky. Hustý. Jinak můžete si všimnout, jsou tady strašně super ty soundy, co se týče těch zbraní, teďka se neviděl, jak to mám pojmenovat, jo, zbraní. Když někoho prostě zabiješ, no. Jedna stále má teda tu, jak dělá ty money, ale ten unicorn je fakt boží a jinak můžete si tady otevřít nový věci. A samozřejmě stojí to teda brutálně hodně, jo, takže já na to ani nemám, ale můžete si tady i otevřít pátý slot, což stojí fakt hodně. Ale říkali jsme si, že možná jsou upravený třeba peníze nebo tak. Nejsou. Nejsou, jo. Ne. Tak dobře, tak na tu 15 milionovou částku asi v životě nedosáhnete. Ale to nevadí. Ty bo, já se fakt nevím ani trefit. To je úplně... Tady na té mapě i mě to teda dělá trošičku problém, mě nevím. Teda jako na všech. Na všech. Já teďka si říkám, buď já jsem takový debil, což bych asi více předpokládala, anebo ty lidi hackujou, jo. Jedno z toho. A jako to hackování je tady taky celkem dost možný, vím, že jako jsme hodněkrát našli nějaký hackery tady na tom, jo, ale... To je jako jo, ale asi jsem spíš já debil a nemím střílet, jo. Nesmíš to na ně hned takhle dávat, jo. No jasný, prostě chápu. Čau, je. Jo, aspoň, jo, 2 kily, jo. Vende má teda 5, jo, takže taky zase tak o moc lepší na tom není. No jasně, ale první týpek ty už má 19, jo, prostě to jede, jo. Nestřílej po mě, sakra. Myslím si, že dneska to je marný. Hele, jsem za tebou, Wendo. Co tam jako děláš? Zabila se... O, viděli jste, ten blesk, ten byl hustej. No, ten blesk se mi líbí, elektrický, je, tak to vypadá hustej. Dobře, no. Hustej, teda by mě asi zajímalo spíš, jak to funguje. Ale to jako si... Já jsem třeba ani tu zbraň ani nenašel ještě ani, takže nevím, kde bych jí měl najít. Jo, to taky nevím, no. Jinak mohli jste se všimnout, že už dostávám rajč. Super. To jsme teprve začali. A to jsme, ano, přesně tak, teprve začali. Ty bogo, můžeš mi říct, jak mě může jako zabít na takovou dálku? Prostě úplně na fera. Seš mrtvá. Super. Prostě nazdar. No. Jo, tak už vím asi, jaká je to zbraň. Jo. Jo, týpek hned za mnou mě taky zase zabil. Fakt zase ten stejný týpek, na tu stranu už nejdu. Hele, já si beru Scar, ať to mám na dálku víc. Já to mám taky, ten žlutej, myslíš? Jo. Já ten mám. Protože já, jak mám tu manigunu, tak to je spíš na kratší vzdálenosti. No jasný, ale trfíš toho fakt jako hodně. Co si budem, já netrfím nic. Ani týpek, který stojí, já ho netrfím. To je jako fakt už špatný. My jsme vážně má marný, měli bychom má makino zase začít hrát víc ten paintball. No, asi jako jo. Takže po nocích zase budeme... No. Ježíš, můžeš jít pryč, on tam kempí. Já mám level 82. Aha. Čau, Maki. Fuck! Ty vogo! Asi jsme si to měli dát někdy na stream, ale věřím tomu, že byste byli úplně všichni jako nade mnou a já úplně ten poslední článek. Právě byli všichni happy právě. Ten jo, vybrhel, jsem... že jako... Maki, ty nemůžeš hrát? Zabil se Maki, jo! To bych vám asi dělala hodně jako radost. To jo, no. Jinak, asi mi přijde. Že ta nukleárka je upravená, že předtím, že byla 100 jako první a pak podle mě bylo 80 a teďka už je 68, možná to upoupravili, možná se pletu, to nevím, jako jistě, ale myslím si to. Maki je 80 stále, protože já mám teďko 19 kg a mě zbývá jo? 61. Tak jo, sorry, tak pardon. To je jedno, vždycky se na to podívám. Vážně mi to musel vzít ten týpek s tím bleskem, já tady měla tak dobře 2 nastolený, prostě
jako že si řeknete, ha, k snídaní dostanu nějakýho týpka. Samozřejmě ani Vaška nestínu se střelit. Co to je? Dneska to je nějaký špatný maky, no. To je úplně v... no, haj. Mě zabíjí furt jednou stále jeden na ten samej týpek, no od vás, prostě jako... černý celý. Nějaký nukleárky prostě, jo, teda nukleárky. Unikorní. Ty vogo, ten týpek, co je vedle tebe, ten je úplně furt, jak kdybych chtěl měla na čele, já nevím, vyznačený červený puntík zabít tuhletu. Nebo nějaký autokill, viď? No, třeba. Tak víte, že si tam nastaví tohle jméno, prostě budeš zabíjet furt, jo, nic, nikoho jinýho. Co? Dobře, Maki, v pohodě. Já jsem úplně v klidu. Vydrž to. Vůbec se nerozčiluju, je to sluníčkovej den. To vidím. Ha, máš to, seš mrtvej. Pardon. Ne, to bude v pohodě, já dneska jako, je to první video dneska a už jako kvetu. Už kveteš. Dneska už kvetu. A hlavně, že já jsem říkal, Maki, dáme první paintball a ty jo. No jako, myslela jsem si, že to bude jako dobrý, že jo? Ono to je ještě horší, než jsem myslela. Což je možná smutný. No to teda. Čau, Maki. A slavé! Ty vogo. Jsem ti chtěl jenom pozdravit, víš, tímhletím. Já jdu druhou stranou. No to nemám cenu. Teda, no, nervy takhle, nemám na to nervy. Nemám na to cenu. Nemám na to cenu, ano. Jo, jsi mrtvej, já tam doběhnu. Možná. A, jsi mrtvej? Ne. Chcípněte tady. Chcípněte tady. Ale ty jsi máš jenom o 7 kilů míň jak já. Ale to je jedno prostě, už tě naštvou tím, že tě zabijou. Čau, Maki. Jo, vidíš, máš to, vrátilo se ti to. Jo, tak já ti zabiju. Ne, nech mi tam. Máš jí pryč. On ti zničil ten týpek, nějaký jiný. Chcípák je ten. Dáme si ji tam znova, protože už není mámo. Maki, no. Ha. Co to jako tohleto je? Chcípni! Tak, takhle máš umřít. Ne, nějaká holka tě tam musí zabít. Ne, nezabila. Do prčice, ale zabila tě moje centrina. Teda, centrina, pardon. Ano. Ty mi dokonce doháníš těch kilech. Maki se naštvala, víš. Jo, takhle. Takový to, takový ten Hulk, co se naštve, že jo, přemní se na zelena, po... tak já začnu trochu víc zabíjet. Do prčice! Já chci vidět zelenou Maki, prosím. Ježu. Má nafouklou zelenou Maki, poprosím, někdo udějte fanart nějaký, děkuju. Dobře, tak já se pokusím, až budu tohle video stříhat, tak budu strávím to třeba 5 hodin, než se to naučím, ale zkusím se udělat teda zelenou Maki, jo. Zelená Maki. Dokážete si fakt představit zelenou Maki jako Hulka? Ne. Chcípni, Václave. Já tě tam viděla, jak jsi tam běhal. Už tě někdo zabil. No, jasně, no, škoda. Unicorn, jo, já chci toho unicorna taky, to je tak otravný. Já si myslím, že to bude nějaká eventová zbraň, bohužel. Jako jo, no. Ale je to fakt takový otravný, že prostě furt ne? slyšíte ne, unicorn toho. Gun za 700. Očividně unicorn je fakt dobrý, protože ho slyšíte tady úplně všude. Unicorn gun za 700, tak no má v pohodě si koup. Já si myslím, že ta zbraň, co dělá ty blesky, tak ta bude za Robuxy, bych řekla. Já si myslím, že ne, že to je Gemstone Scar, si myslím, za 850. Těžko říct. Mě chcete říct, jako, že na to mám? Jo. To a nebo teďko dobrý. Takový to, nechceš náhodou spíš šetřit na ty... Jo, chci šetřit. Ježiš, nukleárka. Umřej. Tak já se nebudu spavnovat, jo. Yeah. Abych mu nedal kill. Dobrý. Já to většinou taky nedělám, no. Ježiš, má holka tam kempí u nás zase, ježiš, co to je? Umři, krása. Umřete všichni. Všichni. A co ale? A Maki v pohodě zase umři. Jako. Doprč, zrovna jsem si dala, doufám, že jsem nedala. Dobrý, ho, svého drona jsem nevyužila, máně jsem ho klikala, v tu chvíli jsem chcípla, tak dobrý. Mně se přestává líbit to, že mám Maki 2 kily a je přede mnou. Jo. Už. Čau. Do prčic! Já tě měla na ty kily, co si teďka řekne, tak si to kontroluji opak. Tak. Takhle se to přesně dělá, tak musíte od to, jak to říct? Odvést pozornost. Ano, odvést pozornost Makandy a ona potom kouká jinam. No jasný. Ty vole, tahle holka nějaká, Tom Žlobo mě zabil, nějaká holka furt chodí, mě svědí nos, furt chodí tady po střechách, jo. A ten svědící nos jste prostě museli vědět. No, to mě dostalo, jak jsi to řekl. Makino! Hele, jeden kill.
Ty zmetku. Želvok, cipni. Jo. Jo. Hele, jsem nad tebou, Václave. Maky, no. Ano. Do prčic. Cipni. To bylo, jak to říct, nevím, jak bych to nazvala, ale chtěla jsem to nějak nazvat. Cipni. Jo. Já jsem nad tebou, cože? Ne, žádný takový. A tady teďka holky vylezou, jedna. Druhou netrefím. Nevadí. Vážně jsi mi to hned zničil? Co jsem ti já zničil? Ty vogu, jak jsi to viděl? A co? Tu mojí sentrinu. Čeká, jsem ji sem zničil. Tak to byl někdo jiný? To je jedno, já myslím, že ty. Jak to makina hned svádí na mě, ne? No jasný, protože jsem tam viděla tvoje jméno. Ty seš... Sorry. Mně přijde, že vidíš úplně všude. Jo, může za to Vašek. Prej makina, mně to vůbec nejde, už je nade mnou. Protože jsem se naštvala, no, tak sorry. Má si lidi, když budete chtít, prostě tak jako když vám to nepůjde, tak si normálně řekněte. Tyjo, mně to nejde, za to může Václav. A normálně hned uvidíte, jak vám to půjde. Rozhodně. Hned uvidíte, jak vám to půjde, hele. Vidíte, jak to funguje u makiny. Jo. Ej, zkuste to, uvidíte. Do prčic. Dobrý, mám level 88. Dobrý, ale furt jsem na tebou. Mě čuvaj, znal. Jsem za to dostal 30 litrů, myslím. Se hodí. Do prčic, na tom byla nějaká Ferdinand Fore. Nebo což Fero, je, nebo... Což je, Ferdinand? Nevím, to je nějaká holka, co se jmenuje Ferdinand. Dobře. Dívčí jméno, určitě, 100%. Ano, souhlasím. Myslím, že holka převzala Robloxový účet po bráchovi. Jo, je to možný. Želvo, chcípni. Další kilek, super. Stále jsme do prčic. Zase stále jsme ten co? Nubák. Jsem na tebou. Stále jsme v prčicích. A tam taky, no. A mám 28 kilů mi chybí. Možná, kdyby byla fakt dobrá, tak možná i jako na tu nukleárku do... Ne. Maky, ne. Bych mohla našetřit, ale přesně já jsem takový jako... No, antitalent? No, jsi chtěla říct? Malilililinko. Holka, chcípni, jo. 2 kily maky, jo? Nás dělej. Ano. Je ti jasný, že já to někdy dám. To nevadí. Třeba jako jeden titan. A druhý titan. Ještě jeden mi chybí, Jeďko. Jak to, že ještě jeden? Protože jsem tam někoho zabil. Ty zmetku, tu nemáš. Nesmíš, máš zákaz. Zákaz! Makino. Ano. Jsi mě zase zabila, co? Jo, je to možný? Jo, zabila. beru si maniganu. Ne. Jo. Ne. To je špatná zbraň. Ne, to je dobrá. Špatná. Čekr, teďko střílí s nějakou novou zase. Ty jo? Vogo. To, co mi to hodí? Hned tam má z 0-2. Tak už jdu na druhou jenom stranu. Dva? Myslím, že tři tam byly. No, já nevím. Ne, dva. Tři. Ano, tři. Mně to přišlo jako dva, sorry. Tady střílím opět jako všude, jo, když jste se všimli, jo, furt mačkám. A... Dobrý. Jako vážně z druhé strany tentokrát, jo? No jasně, vždyť jsem říkala, že už tam nepůjdu, ale víc lidí chodí do té pravý, to je pravda. No právě, ty to takhle bochcáváš, že to obejdeš a pak najednou tam všichni postřílíš, viď? Ne, to právě, já už většinou mě postřelej oni. Jo. Ty tam někdo dal dvě centriny, to jsi ty? Ne. Centriny, pardon. Nezvyk zase prostě, ne turety, budem tomu říkat turety, jo? Ano. Ano. Dvě turety, Venda si asi na ně šetřil, bych řekla. A Maně tam ne, já jsem nešetřil na nic. Já tam nemám nic, Maky. Dobrý, tak to byl zase někdo jiný. Ale furt, hele, už jsme na druhém a třetím místě. A já už jsem nad tebou. To nevadím. Čau, Maky. Dobrý, čau, Vendo. Jsem nad tebou. To vůbec nevadí. Mě to dělá radost. To nevadí, já ti zase předeženu, neboj. Maky, no, ticho, nic nebude. Ale ne. Bude. Kurňa minuta! To se nesmí stát. Dobrý. Doprčic. Teď to zvládám. Neboj. Co neboj? Ona se ti to vymstí. Ale jedno jsem tam trefila. Proč myslíš, že se to vymstí? Ne, jako ne, že vymstí, ale...
Co? Prostě možná se ještě tam na tebe dostanu. Možná. Ne, nuklárka. Tak já se spavnovat nebudu. A už můžu. Jo, 12 killů mi chybí do nukleárky, jo. Kdože má stejně jako ty? Už ne, do prčic. Já potřebuji 10 killů, no. Já 11, no. Teďka jsem měla jít asi na tu druhou stranu, nevadím. Ještě ta holka furt to tam, ona má tělo jak nějaký kluk a prostě ksicht jak holka. Jo, jasný. Čau, Maki. Doprč, jsem čekala, že jich tam zabiju víc a tyhle ty mě hned mazneš. Hele, zase tak špatně na tom nejsme, jo, když si vezmeš, že máš jenom jakoby o jeden kill víc. Ah. Takže zase tak špatně na tom nejsme. Teďka máš teda o dva. Poslední si dal poslední ty, jo, ty jsi dala poslední kill. Nevadí. Myslím si, že jsme to hráli po hodně dlouhý době, tak nakonec začátek byl fakt hodně špatný, jako fakt brutálně bua. Ale nakonec se to nějak vytáhlo, bych řekla. Ano, je tady Bridge 2021, to je nová mapa. Tu bychom si ale mohli dát příště. Tu si možná dáme příště, ano. A doufám, že se vám to líbilo. To moje nasrání, že jo? A my se uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.